Proszę na sobie placę tylko pieniądze ze stanów rozpoczku drugi. Právníci opět pana Starostva Kolonky totiž dřívější letech poručovali, že finanční prostředky směřující na dotace mohl rezat práce a sociální. Do budoucna měli více odrazovat sportovce i Národní federace od dopování. Chci třeba prosadit to, aby změnili nominační kritéria na olympiádu, na mistrovství světa, že sportovec, který bude mít dopingovou minulost, kdy bude zřejmý, že to nebylo to, že zapomněl vyplnit pro vadu formulář, kde byl, ale pak, když měl někdo v sobě třeba EPO, tak by to pro něj znamenalo stovku do životní na olympiádu a na mistrovství světa. K tomu chce Michal Schlesinger federace, ze kterých budou dopující biatlonisté, snižovat jim kvóty pro start ve světovém poháru a udílet vyšší pokuty, než je teď maximálně možných 200 000 eur. O současném vyšetřování ruského dopingu pak od Mezinárodní biatlonové unie žádá pro sportovce víc informací. Tohle všechno si odsouhlasili třeba Moravec, krčmář, ale i nejlepší závodník současnosti Martin Fourcade, další Francouzka Dorenová Aberová, Němec Schemp, Američan Bailey a proti nebyl ani Rus Šipulin. Myslím si, že nejhlavnější je, že jsme se o tom mezi sportovci začali bavit. Je to opravdu vážné pro všechny federace. Je dobré, že se můžeme sejít v jedné místnosti a pokládat si otázky. Alespoň u některých svých návrhů chtějí elitní závodníci, aby je Mezinárodní biatlonová unie schválila co nejdřív. Jinak zváží protesty, třeba opožděné odstartování do některého ze závodů. To se musí stát nejenom do konce sezóny, myslím, že se to musí odehrát když tak v tomhle trimestru. To znamená do konce ledna. Celý rozhovor s Michalem Schlesingerem najdete na webu zprávy.rozhlas.cz. Z Oberhofu Jan Suchan, Český rozhlas. Dobré odpoledne, bylo půl druhé. Český rozhlas plus zprávy. Vrchní státní zastupitelství v Olomouci se už nezabývá trestním oznámením na ministra vnitra Milana Chovance z ČSSD. Týká se reorganizace části policie. Podle olomouckého vrchního státního zástupce Pavla Komára se trestný čin neprokázal. Veterináři dnes budou na Jižní Moravě hledat takzvané kontaktní chovy, tedy ty, které jsou ohrožené nákazou ptačí chřipky. Zatím se potvrdila v Malochovech, v Ivančicích a v Moravském Krumlově. Dohromady se jednalo o desítky utracených kusů. A v Ivančicích se také dnes mají dozvědět, zda se nákaza objevila i v místní části Letkovice. V tamním Malochovu uhynula kachna a husa. Systém investičních pobídek by se mohl do budoucna změnit. Ministerstvo průmyslu a obchodu by je chtělo směřovat do regionů, kde je stále vysoká nezaměstnanost. Nově by je mohly získat hlavně firmy, které vytvářejí vysokou přidanou hodnotu. To podporují odbory i zaměstnavatelé. Svaz průmyslu a obchodu Novince vyčítá, že mluví firmám do rozhodování. Koncem ledna budou o možných změnách pobídek jednat zástupci resortu průmyslu, CzechInvestu a odborníků. Pak by měla témata řešit také tripartita. Irácké síly už dobyly z rukou radikálů tzv. Islámského státu zhruba 70% města Mosul. Agentuře Reuters to řekl irácký generál Talib Shagati. Ofenziva v Mosulu už trvá 12 týdnů. Džihadisté stále ovládají západní část města. Před boji prchají tisíce civilistů. Podle OSN jich už Mosul opustilo přes bezmála 130 tisíc. Čeští vědci upozorňují na výrazné plýtvání světlem. O problémech s takzvaným světelným smogem proto dnes mají jednat s ministrem životního prostředí. Podle astronomů státu chybí ochrana nočního prostředí. Jedním z opatření by podle vědců mělo být například úspornější veřejné osvětlení. Studie Mezinárodní asociace pro tmavou oblohu uvádí, že ve světlem znečištěném prostředí žije až 80% světové populace. V Česku je nejhorší situace v Praze, Brně nebo také v Ostravě. Odstavené auto na dálnici D35 a nehoda na Mostecku. Teď doprava podrobně. Dálnici jsou aktuálně bez kolon, ale hlásíte nám místy nafoukaný sníh, tak buďte obezřetní. A pozor na dálnici D35 na 291. kilometru na trase Lipník nad Večou Olomouc, stojí tam porouchaný kamion. Zpravodaj stojí na silnici 7 z Chomutova na Německo, pro kamiony je nesjízdná hora svatého Šebestiána. Na silnici 27 na trase Louny Most před mostem na Skršín nabouralo osobní auto a skončilo v příkopu. Kolem nehody chodí lidé, tak jeďte pomalu, na silnici jsou jen vyjeté koleje.
Na silnici 200 na Tachovsku mezi obcemi Horšovský Týn Bor ve stoupání u obce Boječnice se zasekly dva kamiony. Silnice je aktuálně neprůjezdná. Na silnici 20 na trase Karlovy Vary Plzeň u obce Bečov nad Teplou stojí v kopci kamiony. Na silnici je sníh a kilometrové kolony jsou v obou směrech. A nehoda zůstává na silnici 3 ve stoupání u Mirošovice směrem na Benešov. Srazila se tam dodávka s osobním autem. Kolem nehody projedete, zdržení je minimální. Tak dobře dojeďte. Čekejte proměnlivou oblačnost se sněhovými přeháňkami na horách i trvalejší sněžení. Odpoledne a večer bude částečně srážky budou ubývat. Nejvyšší teploty minus 5 až minus 1 stupeň na horách kolem minus 8. Během dne od severu ochlazování. Čerstvý severozápadní postupně místy severní vítr, místy s nárazy kolem 50, na horách kolem 70 km za hodinu bude v Čechách od západu slábnout. Místy se budou tvořit sněhové jazyky nad 700 metrů i závěje. Pokračují Jan Burda a Renata Kropáčková. Proč německý tisk pasuje Berlín do role osamělého běžce? Rusko chce společně s Filipínami bojovat proti terorismu a piráctví v Tichomoří. Co svým vojenským angažmá Moskva sleduje? A zaměříme se také na rekordně nízký počet obětí při dopravních nehodách. Je to díky ukázněnosti řidičů nebo novým technologiím? Odpoledním plusem vás dnes provázejí Renata Kropáčková a Jan Burda. Čeká turbulentní volební rok ve stínu teroru. A jedné z favoritek francouzských prezidentských voleb Marine Le Penové chybějí peníze. I to jsou témata dnešního pořadu Svět ve 20 minutách. Ten začíná v 19.10, připravila ho Jana Šmídová. A jako vždy teď, tedy odpoledne, uslyšíme několik tematických ukázek. Nejprve se podívejme do Německa, kde velce klíčových voleb debatuje kabinet kancléřky Angely Merkelové a vedení všech politických stran o tom, jak účinně zajistit bezpečnost země. A ukazuje se, že v systému existují značné rezervy. List Süddeutsche Zeitung například ve středu oznámil, že německé úřady věděly o tom, že atentátník z Berlína Anessa Mary představuje hrozbu. Přesto by její rizika podcenil. V roce 2012 přišel Amris Toniska do Itálie a v červenci roku 2015 přicestoval do Německa, kde požádal o azyl, který ovšem úřady v červnu zamítly. Měsíc na to byl Amry umístěn do vyhošťovací vazby. Kvůli chybějícím dokladům se jej ale vyhostit nepodařilo. List se odvolává na dokumenty bezpečnostních složek a tvrdí, že se vyšetřovatelé zaměření na terorismus Amrymu věnovali nejméně 13 měsíců a intenzivně zkoumali, zda představuje bezpečnostní riziko. Až předvánoční atentát ukázal, jak velké toto riziko bylo, podotýká Süddeutsche Zeitung. Server Deutsche Welle v této souvislosti nabízí předpověď pro volební rok 2017. Ještě před několika lety se zdálo, že Němci považují domácí a zahraniční politiku za spojité nádoby. Mnoho z nich se zajímalo o politický vývoj v Paříži, Londýně, Amsterdamu nebo v Římě. Vyhraje Marine Le Penová francouzské prezidentské volby a vyvede zemi z Evropské unie a eurozóny? Zvítězí letos na jaře jiná ultrapravicová strana v parlamentních volbách v Nizozemsku? A jak rychle se Londýn odpoutá od kontinentu? A jak hrozivá je krize v Itálii? Tyto očekávané události dostávají Berlín do role osamělého běžce. I proto, že Rakousko, jeden z jeho tradičních partnerů, svou lojalitu přesouvá k východní Evropě a Balkánu. A německá krize, způsobená přílivem uprchlíků, není dosud zažehnána, uvádí Deutsche Welle a dodává. Ach ano, je tu ještě jeden blondětý gentleman s podivným účesem ve Washingtonu. Co Berlín ví o jeho politice? Jaký je postoj Donalda Trumpa k NATO? A co o tom soudí Vladimír Putin? Německo si zvyklo na roli nejvyhledávanějšího mezinárodního partnera. Bude jim ale i ve chvíli, kdy dva lídři ve Washingtonu a v Moskvě začnou prosazovat své vlastní zájmy? Dobrá, ale Německo je stále stabilizujícím faktorem, říkají mnozí, uvádí komentář Deutsche Welle. Ale je Spolková republika opravdu stabilní? Ekonomicky určitě, ale co politicky? Pravicově populistická alternativa pro Německo se jako nová politická formace po parlamentních volbách dostane s největší pravděpodobností do Bundestagu a počet parlamentních křesel 80, 100 nebo 130 může záviset na tom, zda se v Německu odehrají další teroristické útoky. A nikdo se neodváží odhadnout, zda současná vláda kancléřky Merkelové získá znovu důvěru v klíčové otázce migrační a azylové politiky. Jde přitom o nadmíru důležitá témata. Představuje totiž, jak podotýká Deutsche Welle, nový společenský konflikt mezi komunitarismem, tedy ideologickým směrem kritickým k liberalismu,
a kosmopolitismem. Kosmopolitní kancelářka Merkelová, neustále se snažící zachraňovat svět, vstupuje do nového roku ve velmi problematické roli. Dosavadní průzkumy sice signalizují pokles její popularity, ale zatím nejde o nic dramatického. A tak pokud nepřijde nějaká další krize, usedne Merkelová po podzimních volbách po čtvrté do kancelářského křesla. Ale určitě bude potřebovat koaliční partnery. A tak není nikterak překvapivé, že už se na počátku volebního roku horečně spekuluje o možnostech koalic CDU a FDP se zelenými, nebo povládne SPD se stranou zelených a levicí. Jedno je však už teď zřejmé, s alternativou pro Německo do koalice nechce nikdo. Dvoje minulé volby byly poněkud rutinní a nudné, jejich výsledek byl víceméně předvídatelný a jasný. To se ale teď určitě změní. Letošní volební klání bude napínavé a pěkně ostré, předpovídá Deutsche Welle. S napětím se čeká také na výsledek francouzských prezidentských voleb. Jejich první kolo se bude konat 23. dubna. Případné druhé pak 7. května. Ale už za měsíc zahájí svou kampaň jedna z jejich favoritek, předsedkyně krajně pravicové a xenofobní Národní fronty Marine Le Penová. Politička, která hodlá drasticky omezit migraci a zpřetrhat svazky Paříže s Evropskou unií a také s eurozónou. Je to ale jeden háček. Strana Le Penové dlouhodobě zápasí s nedostatkem financí a schání je, kde se dá. A jak se dá, to píše server Moscow Times. Ruská anexe ukrajinského Krymského poloostrova byla naprosto legitimní, prohlásila před několika dny Le Penová v rozhovoru pro francouzskou televizi. Jsem absolutně přesvědčena o tom, že nešlo o nic nezákonného. Na Krymu přece proběhlo referendum a jeho obyvatelé se vyslovili pro připojení k Rusku. A ruské agentuře RIA Novosti zase šéfka Národní fronty řekla, že Francie a Rusko musí nastolit strategické vztahy v boji proti teroristům z takzvaného Islámského státu. Její názory nejsou žádným překvapením, podotýká Moscow Times. Jako většina ultrapravicových evropských nacionalistů je Le Penová zastánkyní proruských názorů a udržování co nejužších vztahů s Kremlem. V jejím případě jde však ještě o něco víc. V září 2014 získala Le Penová pro svou stranu půjčku ve výši 9,5 milionů eur od první česko-ruské banky. Jenže ta loni v červenci přišla o licenci. Její pád byl pro nás tvrdou ranou, přiznává v rozhovoru pro agenturu Bloomberg pokladník Národní fronty Valerán Senžit. Od té doby už žádné vztahy s ruskými bankovními domy nemáme, dodal. Francouzské banky odmítají Le Penové půjčit. Neuspěla ani u britských či amerických finančních ústavů. A tak Marine nakonec pomohl její otec, přesněji řečeno peněžní fond, který ovládá. Zakladatel Národní fronty Jean-Marie Le Pen se přitom s dcerou kvůli vzájemným politickým rozepřím